Z rozhledny na vrcholu Hostýna je opravdu krásný výhled do krajiny, my jsme ale byli značně zklamáni. Obrazec v obilí, který měl být údajně z tohoto místa vidět, jsme neviděli. Naštěstí se po něm společně s námi vydal pátrat také jeden z ufologů, který je na to patřičně vybaven. Nejprve tajemný obrazec při pohledu z padáku objevil a pak jsme ho společně našli uprostřed lánu obilí. Je to celkem dost ostré, je po včerejším dešti a obilí je zvalcované klasickým způsobem, jak to bývá v pravých kruzích. Ufologové dělí kruhy na pravé a sfalšované, které jsou dílem lidí. Jaký je podle nich původ těch pravých? Tak jedna z možností je v podstatě nějaké energie, které by mohly nějakým způsobem to obilí takhle zdeformovat, a nebo další vysvětlení je UFO. Nicméně pak zase schází nějaký motiv, proč by takové obrazce dělalo. Obrazec má v průměru 40 metrů, radioaktivita je normální. Vzhledem k přesnosti provedení a například také položení klasů se ufolog domnívá, že jsme v pravém kruhu. Pokud by to někdo chtěl sfalšovat, opět by to bylo velmi obtížné. Nemluvím o tom, že kdyby to dělal ve dne, asi by to bylo vidět. To je asi tolik k falešným kruhům, takže samozřejmě i z tohohle pohledu se domnívám, že tenhle kruh je autentický a že není sfalšovaný. Na internetových stránkách ufologů jsme našli odkaz na stránky výrobců kruhů v obilí, takzvaných circle makerů, se kterými vedou ufologové ostré spory. Pokusili jsme se s nimi navázat kontakt pomocí e-mailové pošty a to se podařilo. Po několika dnech souhlasili s natáčením. Sešli jsme se ale na jiném poli a o obrazci pod Hostýnem jsme se dozvěděli překvapivou věc. Dělali jsme ho my, dělali jsme ho v noci z 12. na 13. července. Práce nám trvala asi 2 hodiny. Circle Makeri nám popsali údajný postup výroby tohoto složitého obrazce a ukázali fotky, které jsou prý právě z této akce. Výrobou kruhů se uzabývají 4 roky a za tu dobu dosáhli značné praxe. Pokud je to skutečně tak, jak tvrdí, pak se nabízí otázka, proč to vlastně dělají. Napřed jsme to chtěli zkusit, jestli prostě vůbec je možné, aby člověk mohl udělat nějaký obrazec v obilí. Byla to spíše zábava, než cokoliv jiného. Pak se ale v tisku dočetli, že ufologové prohlásili některé jejich kruhy za pravé. Tak jsme si řekli, že ty metody těch ufologů asi nebudou dobré, že nepůjde o nějaký bůh jak seriózní výzkum, když vlastně nejsou schopni rozeznat pravý, to znamená podle jejich terminologie obrazec udělaný nějakými silami mimozemskými, já nevím, od obrazce vyrobeného člověkem. Při určování pravosti obrazců v obilí je podle ufologů podstatné, zda jsou klasy zlomené nebo pouze ohnuté. To obilí už je vyzrálé, už je dospělé a přesto je zohnuté. Zatímco normálně ten klas se prostě zlomí, ať už v kolínku nebo nějak jinak. Máme tady krásně ohlé klasy, vidíte, že toto není zlomené, je to ohlý klas. Já se ho pokusím ještě vytáhnout z země, doufám, že ho nezlomím nebo nějak nezničím. No a vidíte, ohlý klas. Circle Makeri se snaží dokázat, že metody ufologů nejsou vědecké, přitom se ale ničením obilí mohou dopouštět trestného činu. Když jsem si počítal, protože to tam bylo nepravidelné, byly tam v prostředku i kšice, kde to obilí stálo, takže jsem si vypočítal plochu, která asi je poškozená a ta škoda tam činí 2000 korun. Zemědělci ještě nejsou rozhodnuti, jestli podají v této souvislosti trestní oznámení na neznámého pachatele. Stojí vám ten risk za to? Říkáme si, že jo. Samozřejmě ukáže budoucnost. Jako, neříkám, že budu dělat kruhy obilí do smrti, to asi ne, ale snad ještě nějakou sezónu vydržíme.